No, bych vás chtěl přivítat vašeho paketu, jo. Tady maturitní příklad, jo. Tak tady mám příklad ze dneška, co jsme dělali. Už tam jsou rozdělené IP adresy, naházeli jsme si tam ty komply, switche, routery. Do routeru se přidali moduly na sériové porty, což jsou tady tyto. Tak pospojem to, že vyznačíme si IP adresy, aby to bylo přehledné. Pak propojíme ještě ty routery sériovými káblama. Jedna strana by měla vždycky být časovaná. Tak vezmeme tady to s tím budíčkem a najebem to tam. To je kouzlo. Tak. Teďka si řeknu třeba, že pro tady ty koncové komply bude vždycky IP na končit jedničkou. No prostě, že to bude vždycky ta první IP adresa v té síti. Tak tam namrdáme. Máme pro celou síť jednotnou masku, jak jsme to měli dneska v tom příkladě. A tady do toho gateway hodíme port tady toho routeru, IP adresu toho portu, což bude druhé zařízení v této síti, takže to bude 192.168.1.2. A hned to tam zrovna šupnem, je to interface Fast Ethernet 0.0. Jestli si chceš nechat zobrazovat ty porty, tak je to tady v Options, Preferences a tady to hovno. Tak teď se sem hodí to, co jsme dali do toho gateway, to znamená 192.168.1.2. Maskou se tam hodí to, co tam má být a zapneme to. A to samé se udělá na ostatních sítích, takže tady dáme 162.168.3.1. Jo, maskou se nám tam hodí. A zase gateway tady tohoto portu na tomto routeru. Tak a to bude 2. Takže 162.168.3.2. Tak. A zrovna to tam šupnem. Tak. 192.168.3.2. Hotové. To samé to třetího. Tak 2.1. Tak. 192.168.2. Hotové. Cože? Jsem to tam dal. Jo. Teďka pro tady ty sítě mezi routerama jsem si určil tyto IP, je to úplně jedno, jaké si tam dáte. Já jsem si to dal, aby se mě to líp rozlišilo. A můžeš si třeba říct, že tady na tomto budou 192.168.11.1 a tady bude 11.2. Až to máš trošku přehled. Je to seriál 011, najdeš. Je to časovaný, většinou se dává těch 64 000. A dáš to 192.168.11.1. Masku se tam hodí, zapnem, hotové. To samé se musí udělat na druhé straně, je to 010. Tady se hodiny vypnou.
a 192, 168, 11, 2. Maska už se tam hodí, zapneme a už nám krásně zeleně svítí. Takže podle paní Pokludové už nám to funguje, je to krása. Tak. Ještě si nakonfigurujeme tuto síť. To je seriál 010. Hodiny za sítí 64 000. 192, 168, 12, 1. Tak, zapneme. Tady 010. Vypneme 192, 168, 12, 2. Tak, a to je. A už by měli mezi sebou být schopné komunikovat. Jo. A teď uděláme tu věc, že v podstatě tento kompil bude komunikovat s tímto, tento s tímto a tady tyto dva. A uděláme to tak, že tam nastavíme to statické routování. Je to velice lehké, dámy a páni. Config, static. A přidáme síť, kterou chceme, aby tady tento router znal. Takže když budeme chtít, aby znal třeba tady tuto, tak normálně napíšem ten název té sítě. Což znamená 192, 168, 1, 0. Tady mám chybku. Tak, maska je furt stejná. A next hop musíme napsat port dalšího routeru, přes který se dostane na tu síť. Takže když to chceme z tohoto routeru na tuto síť, tak to půjde přes tento router. Tak sem hodíme IP adresu tohoto portu, toho SE011. Což by mělo být 192, 168, 11, 1. Jak tady nahoru jsme dávali jedničky. Dáme 162, 168, 11, 1 a přidáme. A teďka tam přidáme zrovna i tu druhou síť. Což znamená, že jenom tady přehodíme dvojku. Protože to jde přes ten samý port, že? A maska je stejná, tak ten zbytek už necháme. A přidáme. Hotové, to tento router už se nemusíme starat. Teďka na tomto zase budeme přidávat ty, co on nevidí, což znamená tato a tato. Takže zase static. Teďka tu první třeba, to je těch 192, 168, 1. 1, ne, 0. Tady se píše název sítě. 255, 255, 255, 0. A port tady bude 192, 168, 12, 2, protože tady dolů jsme dávali dvojky. A jde se na tuto síť přes tady tento port. Takže 192, 168, 12, 2. A přidáme. Tak a teďka, když chceme, aby to znalo ještě tuto síť, na to se jde zase přes tento router, tak napíšeme ten název sítě, to je 3.0 a tady je ten port 11.2, takže tady jenom přepíšeme tu 12 na 11 a přidáme. Tak. No a už jenom ten poslední router, tam uděláme zase to samé. Tento router nezná tuto síť a tuto síť, tak mu řekneme, kde jsou. Jak se tam dostane. Takže napřed třeba tuto 192, 168, 2.0, 255, 255, 255, 0. Next hop bude jaký? 192, 168, 12, 1. Tak. A ještě nezná tuto síť.
A protože se tam jde přes ten samý port, přes ten samý router, tak přepíšeme jenom název té sítě. 3. A přidáme. Tak a teď to zkusíme znova. A funguje. To je celý kouš.